normálně si mi říkal, ty vole, ať jako, ať toho nechá, ne, nebo ať jako něco, nevím, ať přistane, nebo víš jak, jako, no a celou dobu jako nic neříkala, ty vole, no já jsem furt na ní mluvil, ona furt nic, ty vole, vůbec jako žádná reakce, nebo, chápeš, jo?